Slyšíš to? Ty vole, jestli tu vázu schodíš, tak tě zbiju. Má vízeň? Je to možný, ale on si poradí. No jazyček má právě. To byla ale žíža. Ach, ale spadlo ti to. Hele, honem za páničkem. Telefon. Už mi hned zahol, hajdl. Kouká, kde to je, ale k těmu nepozornej taky. No, on je hrozně soustředěný. Ne, no to jsou moje cigára. Hele, čup. On si proto jde, víc. No to víš, že si proto jde, ale teď přišel na to, že tady ještě něco jiného na pračkování, vej. Rambousku. Je hroznej. On je neuvěřitelně pračkovací a zločinej. Kam se žene? Nestíhám sledovat. By prostě všechno by zavraždil, všechno by zničil, všechno by rozebral. Tak jsme nakonec do toho Berouna. Pěkný místa na chytání, co to, to Srbská to. Jdou tam, jo, tam